Já když dám gól, tak z něho mám obrovskou radost, ale na druhou stranu mám radost, když můžu ten gól připravit, povede se mi nějaká akce a dá ten gól někdo jiný. K fotbalu mě přivedli rodiče a bylo to tady na tom hřišti. Bylo mi asi 4 roky. Byl jsem tady asi do 9, pak se spojoval Žatec s Blšanama, takže tam jsem vydržel asi 1 rok a pak si mě na turnaji v Chebu, tak přišli trenéři ze Slavie za mým tátou, že by chtěli, abych si tam s nima zkusil zatrénovat. A jak by to vypadalo, takže jsem tam asi týden s nima trénoval jakoby, a pak teda se rozhodlo, že by mě chtěli. Šel jsem tam přes žáky, přes všechny dorosty, až do B týmu Slavie, ještě byl B tým a tam jsem byl půl rok. A šel jsem za trenéra Rady, když nastupoval do první přípravy A týmu. Byl právě hned první zápas té sezóny za trenéra Rady. Já jsem byl na lavici, šel jsem tam asi kolem 65. 70. minuty a prohrávali jsme 3-1, takže nic moc. Ale nakonec se nám podařilo z toho udělat remízu na 3-3, takže jsem byl rád. Já myslím, že to bylo hned 5. kolo snad tu stejnou sezónu nebo nějak takhle a bylo to proti Brnu v Edenu a vyhráli jsme 5-0. Tam vlastně se vedl útok po pravé straně, kde ještě hrál Vosa, ten je teď v Teplicích, Honza Vošahlík. Tam udělal jednoho hráče, jakoby nějak si ten míč zastavil a dával to pod sebe na vápno, kde já jsem byl jakožto ještě střední záložník, jsem byl a trefil jsem to tak nějak jakoby šajklí, úplně moc dobře jsem to netrefil, ale jako byl to gól jakoby týdne, byl, nebo ne, že to byl gól týdne, ale byl na to, že se mohlo pro něj hlasovat, protože jsem to trefil jakoby do tyče a od tyče teprve do brány, ale to, že jsem to trefil špatně, nikdo neví, že jo. Tak. A tam byl nějaký souboj, byl odražený balón jakoby, a já jsem to dostal a jenom jsem si to přitiuk a ono mi to dobře skočilo, tak jsem říkal, že to zkusím a ta rána mi fakt jakoby sedla, šlo to sice do prostřed, ale ono to těsně před gólem skočilo, takže to nebylo asi úplně jednoduchý a pak jo, ten gólman to skoro chytil, ale došouralo se to do brány, no, takže jsem měl obrovskou radost. Jo, tak můj první gól za reprezentaci padnul v Edenu, vlastně kde jsem doma pořád, takže nevím, jestli to bylo tím prostředím nebo něčím, ale měl jsem z něho obrovskou radost, bylo to na 2-0 proti Norsku. A ještě, že jsme ho dali, protože jsme pak vlastně ke konci dostali góla na 2-1, takže mě to o to víc těšilo.